Vážení diváci, v naší pravidelné rubrice vám opět nabídnu tipy na kulturní a společenské akce konané v těchto dnech v Tachově a okolí. V neděli 23. října se v místním kyněmže uskuteční divadelní představení Charlieova teta. Uvede ho u nás Pražské divadlo na Jezerce, začátek je v 19 hodin. V této souvislosti upozorňujeme, že zarezervované vstupenky je nutné si i hned vyzvednout, jinak budou uvolněny do prodeje. Totéž platí v případě vstupenek na koncert Petra Koláře a divadelní představení Manželský čtyřúhelník. V Tachovském muzeu Českého lesa se v úterý 25. října uskuteční vernisáž výstavy s názvem To koukáte Tachováci, jací s námi žijí ptáci. Expozice představí na fotografiích Karla Machače všechny ptačí druhy, které byly zjištěny při hnízdění v Tachově. Některé budou představeny i vycpaninami. Vernisáž začíná v 17 hodin. V muzeu si můžete stále ještě prohlédnout také výstavu 3 a expozici historických pohlednic Tachova a okolí. V kyněmže bude ve středu 26. října k vidění americko-kanadský film Spotlight. Projekce začíná v 19 hodin. Ve stejný den, tedy ve středu 26. října, bude na zámku zahájena nová výstava. Její název zní Kabinet kuriozit. Svoji tvorbu při ní představí malíř, sochař, ilustrátor a rytec sklav jedné osobě Dalibor Nesnídal. K vidění budou díla vyrobená z různých především přírodních materiálů, například z kůže, mořských hub či řas. Vernisáž začíná v 17 hodin. Na středu 26. října je i tato pozvánka. Na zadním nádvoří zámku se uskuteční tradiční setkání u Lípy republiky. Pořadatelem je skautské středisko Tajfun Tachov. Setkání se koná při příležitosti 98. výročí vzniku samostatného československého státu. Začátek je v 17 hodin. Ve společenském sále se v pátek 28. října uskuteční koncert Petra Koláře. Program s názvem Vyznání začne v 19 hodin. Vstupenky jsou v předprodeji v infocentru na náměstí, k dispozici budou samozřejmě i přímo na místě před začátkem koncertu. V areálu komunitního centra v Pivovarské ulici se v sobotu 29. října uskuteční další farmářské trhy. Prodej bude probíhat jako obvykle od 8 do 11 hodin. Na sobotu 29. října připravuje svůj výroční koncert smíšený komorní sbor Kozlive.cz. V rámci koncertu Tachovský soubor oslaví 20 let od svého založení. Jako hosté vystoupí studenti Pražské konzervatoře Lukáš Kunc a Eliška Nejedlá. Koncert se koná v místním společenském sále, začátek je v 18 hodin. Na pátek 11. listopadu chystá Městské kulturní středisko tradiční večerní prohlídky jízdárny a osady Světce. Prohlídky budou začínat v 17, 18, 19, ve 20 a poslední pak ve 21 hodin. Po zkušenostech z předchozích let doporučujeme zajistit si vstupenky v předprodeji v infocentru na náměstí. A nyní tady máme informaci z komunitního centra. Na podzimní prázdniny, tedy na středu 26. a na čtvrtek 27. října, tady připravují příměstský tábor pro děti od 6 do 15 let. Účastníci se mohou těšit na pohybové a tvořivé aktivity. Program bude probíhat od 8.30 do 14 hodin s možností prodloužení pobytu až do 17. hodiny. Bližší informace a přihlášky jsou k dispozici přímo v komunitním centru v Pivovarské ulici. Pojďme se podívat na programovou nabídku Kina v Boru. V pátek 21. října tady bude od 17 hodin k vidění nový český animovaný film Lichožrouti, od 19.30 koprodukční válečný thriller Anthropoid. V sobotu 22. října můžete do Boru zajít od 17 hodin na rodinný snímek Já kocour, od 19.30 na muzikálový film Bídníci. V neděli 23. října je na programu od 15 hodin film Lichožrouti, od 17 hodin britské drama Hamlet. V úterý 25. října v Boru promítají od 19.30 záznam hudební show kapely Kiss v Las Vegas. To je z aktuálního přehledu vše. Přeji pohodové podzimní dny a těším se opět brzy na viděnou.